A já bych chtěla říct, že my jsme jenom pracovali vlastně s tím, do čeho jsme byli, před co jsme byli postaveni, do čeho jsme byli uvrženi. Tady desítky lidí od čtvrtka nespí, žhaví telefony, konzultují s odborníky, snaží se najít co nejlepší možné řešení. A to jenom proto, že nás do téhle situace uvrhl premiér téhle země. Já vám musím říci, že ty e-maily, SMSky, všechny vzkazy, které chodí, hovoří o takovém rozkladu téhle země, že mi je to nesmírně líto, protože polovina lidí mě žádá o to, abych odstoupila, protože nechci požádat o nouzový stav. Mám na svědomí tisíce lidí, kteří tady v téhle republice zemřou, a druhá polovina lidí mě vyzývá k tomu, abych odstoupila, protože jsem odmítla se postavit premiérovi Babišovi, jsem Babišův pohůnek a nechci bránit jejich lidské svobody a jejich právo na jejich všechny občanské možnosti, na právo na nákupy podnikatelů, na podnikání a tak dále. Já se velice omlouvám. Kterého nás uvrhla tahle vláda, nezlobte se na mě.